Dobrý den, pane Volský. Takže děkuji, že jste přijal tu moji vlastně výzvu nebo nabídku, no to je všechno dohromady, tomu rozhovoru, protože my se snažíme v rámci činnosti Nadačního fondu Pravda o vodě oslovovat politiky, informovat nejdřív, potom jim dodat nějaké materiály. Žádáme je, aby se s nimi seznámili a když souhlasí, tak jim posíláme potom samozřejmě logické otázky, všechny stejné, všem stejné, aby si lidé mohli udělat nějaký takový přehled ohledně toho, jak lidé, kteří kandidují ať už do těch vrcholových funkcí před 2 lety do sněmovny nebo do teďka do senátu, ale na rovinu i do zastupitelstev, protože samozřejmě ti lidé, kteří jsou nahoře, vyšli z těch lidí, kteří byli dole. Chtěl bych se teda v tom případě zeptat hned na začátku na klasiku, a to je, kdo dle vašeho názoru, případně jestli tohle probíráte i jako v rámci přísahy, vy jste zástupce přísahy, kdo má mít v rukou vodu, prodej, dodávku vody, odvedení, vyčištění vody, provoz, to znamená provozování vodovodu a kanalizací, ale potom i to B, peněžní toky za tuto službu, a samozřejmě zisky v případě, kdy ten monopol nějaké zisky generuje a kde mají končit. To znamená, jestli to má být v rukou městských vodáren, krajských, městských, státních, to znamená veřejného sektoru, anebo jste spíš zastánce toho, jak řeknu, trhu, i když u monopolu ten trh je vždycky pokřivený, tak v rukou soukromých firem. Případně asi víte o provozních modelech a provozních smlouvách. Infrastruktura v rukou měst a provozní smlouvy zajišťují prostě to, že peněžní toky ovládají soukromé firmy. Prostě je jedno, jestli se bavíme o českých nebo zahraničních. Jasně. Ten princip funguje potom stejně. Otázka z ní je prostě umožňují 2 varianty. Města nebo koncerny. Mm-hmm. Já jinak děkuji za pozvání. A k vodě. Tedy voda je strategickou surovinou, základní surovinou, kterou je potřeba k životu. Já si myslím, že voda by měla být veřejným majetkem a proto by se o ní měla jednoznačně starat veřejná správa. Tím, že je zásadní surovinou, zásadní strategickou surovinou, které ještě v dnešní době vlivem změn klimatu ubývá, je stále méně dostupná, tak já jsem si jist, že pokud ji bude vlastnit, nebo její správu bude vlastnit kdokoliv jiný než stát, než veřejná správa, tedy než občané, tak nás potom může na základě toho držet v šachu, když to řeknu takhle. A za mě teda určitě veřejná správa by měla být. A když už jsme u toho, že město, jakákoliv jiná, nebo obec, stát bude vlastnit infrastrukturu, tak rozhodně by taky měl vlastnit i zisky, protože přece ta infrastruktura potřebuje ty největší investice. A pokud nebudeme vlastnit ty zisky, tak budeme muset ty náklady dotovat ze svého znovu. To znamená z veřejných rozpočtů. I rozpočtu, ano. To znamená z daní, prostě to znamená tak, opět tak. Z peněz lidí. No. Takže asi se mnou budete souhlasit s takovým tím základním principem, který já se snažím strašně moc lidem vysvětlovat, když někdo řekne, prosím vás, to vodárenství, to je strašně složité. Jo? Je to, než to někdo pochopí, novináři, víte, to je, a já vždycky říkám, na tom není nic moc složitého. Ty principy jsou prosté, když se podívám na vlastní studnu, na pozemku, prostě vykopu studnu, zajistím, že mám, samozřejmě najdu zdroj vody, vykopu studnu a pak si k té studně někoho postavím, kdo mi z té mojí studny a z té vody, která mi tam doteče, tu vodu prodává. Proč bych to dělal? To jsem samozřejmě schopen si udělat sám a sám sobě třeba nemusím v podstatě účtovat žádný zisk, protože mi jde samozřejmě o tu vodu. Takže tady asi to je jedno to vysvětlení. A druhé vysvětlení, které dávám, nebo když se snažím s někým o tom pobavit, aby pochopil, o co vlastně principiálně nám jde,
a to doufám, že budete souhlasit, ale samozřejmě nevím ještě, je, že princip jasný. Kdo financuje investice, tak tomu ty investice musí sloužit. Jo? To znamená, v okamžiku, kdy v tom asi souhlasíte s tím, že vlastně všechno kolem vody zaplatí občané. Jo? Ať se na rovinu začneme už těma přehradama, jo? Nebo tím tou úpravou té vody, úpravnáma vody, potom tím transportem do těch vodojemů, do těch přečerpávaček, potom v tom vodovodním řádu nebo na úpravny a tak dál. Když jedete dál, tak skončíte až na té čistírny odpadních vody, ta voda je vyčištěná a vrátí se nám zpátky do té přírody. Tak na rovinu tohle všechno, celý ten infrastrukturní systém navazující na sebe krok za krokem, prostě zaplatí jenom občané České republiky. Nikdy to nezaplatí žádný koncern, nikdy to nezaplatí žádný politici, to já se omlouvám, já vím, že jste trochu politik, ale beru, že se bavím spíš s rozumným člověkem a ten politik je tam až jako B. A když to je takhle, tak dle našeho názoru, a to platí třeba i pro tu energetiku, jo, když postavíme Temelín, tak prostě proč ta elektrika vydělává překupníkům? A to tak, že to platí vlastně ve všech těch dalších monopolech. Tady si myslím, že asi se mnou budete souhlasit a že na to budete mít podobný názor, případně, jestli tak řekněte, jak se na to díváte vy, a může to, jako budu rád, když to vlastně se nad tím zamyslíte i z pohledu vlastně těch dalších monopolů, jo, nebo podobných monopolů. Mm-hmm. Já souhlasím, samozřejmě ten princip je v podstatě vždycky úplně stejný. To, co nevynáší, nechá státu, to, co obnáší ty velké základy a to, co vynáší, si prostě zprivatizujeme. A já vůbec teda jako nepatřím mezi lidi, kteří by tvrdili, že všecko má patřit státu, to určitě ne, ale za mě tady ty základní věci, základní suroviny, základní v podstatě suroviny, které zajišťují vůbec fungování života, tak by rozhodně měly být v rukou občanů. No, takže v rukou veřejné správy, já si myslím, že tady se není o čem bavit. Když to, že jsme si tady rozprodali hromadu fungujících podniků, které potom samozřejmě šly úplně jako do kytek, tak to je špatně, ale úplná katastrofa bude, když si necháme rozprodat i to poslední, na čem v podstatě zamyslí život. Tady se není za mě o čem bavit. A bude mi často namítáno, už mi bylo namítáno, že přece podnikání není zločin. To já vůbec netvrdím, že podnikání je zločin, ani netvrdím, že to, co se, že v podstatě nějaký projekt nebo spolupráce státu se soukromými subjekty je špatně, ale ať už to legální je nebo není, co se děje, tak přece to není podstatné, jestli to je nebo není legální. Podstatné je to, jestli to je výhodné nebo vhodné pro město, pro občany, pro naši krajinu. A tenhle model, který tady máme, rozhodně vhodný a výhodný není pro občany. Takže za mě voda a jiné strategické suroviny by měly být rozhodně v rukou veřejné správy. My prosím vás, nevymýšlíme jako zestátňování fabrik. Tam, kde končí smlouvy, tak prostě říct dobře, tady byla chyba udělaná před 20 lety, nezopakujeme. Žádná opakování takových chyb se tady dít nebude. A případně situace, která je teď na severu Moravy, která je vlastně úplně nejhorší, protože tady ti politici prodali i trubky, i prodej vody do rukou soukromých firem. Myslím, že za 20 let se tam vystřídali 4 nebo 5 velkých nadnárodních koncernů. Jejich cíl je logický prostě vydělat na tom, co se dá. To znamená dneska třeba SMVAC je fabrika, která má, myslím, emitovaných 5 miliard dluhopisů, to znamená 5 miliard dluhu. A základní kapitál někde kolem miliardy. Předtím neměl dluhy žádné a měl 3 miliardy základní kapitál. Jo. A všechno, co jsme počítali, tak už se blížíme pomalu, myslím, k nějakým 8-9 miliardám, které lidi zaplatili v ceně vody a skončili v cizině. Jo. Mm-hmm. To znamená, ta logika je prostě prostá. Když tam pustíme jakéhokoliv obchodníka, překupníka, koncern, nebo nedej bože nějakou vodárenskou mafii, tak se nedoplatíme. A myslím, že dneska už vidíme všichni na té elektřině, že překupníci nějakou dobu drží basu a chovají se relativně korektně a v okamžiku, kdy ucítí možnost, že ten systém je oslaben, tak si prostě hrábnou pozici a na lidi kašlou. To asi vidíte stejně, nebo ne? No, samozřejmě, tak o nic jiného nejde, že? Nic jim nejde.
O peníze. Tady se není o čem bavit. Jo. Tam by potom museli být jasně nastavená pravidla, která jsou vyhodná pro samosprávu, pro obec, pro město, ale ta prostě nejsou u nás. Druhé téma, které bych byl rád, kdybychom se k němu dost, jako vyjádřili, nebo vy byste se vyjádřil a trošku bychom ho probrali, protože to beru, že je takový dialog, to není jenom to, že já se vás vyspovídám, to jsme se domluvili předem, že si vlastně vyměníme před kamerou názory a asi se ne úplně ve všem vždycky zhodneme, to už jsme taky spolu zažili. Takže zajímal by mě váš názor na, vlastně na fungování OVAKu v Ostravě, na to, co se tam dělo, případně potom ty cesty dál. Viděli jsme i tu, já jsem viděl tu debatu, kterou jste vedli, já teď nevím, na CNN, nebo kde to 24. bylo. 24. Tak tam bych byl rád, kdybychom se k tomu taky vrátili, protože jste tam jednak mě zmiňoval a jednak si myslím, že tam zůstaly jako takové otevřené konce, které by bylo dobré uvést na pravou míru a potom samozřejmě to nejdůležitější je řešení. Jo. To je třeba tím, že by mě zajímalo, jak vidíte vy řešení. Takže můžete mi říct váš názor na OVAK, na stav ostravských vodáren nebo na to, co je nastaveno? No tak co se týče nějakých základních čísel pro přiblížení, tak od roku 99 do roku 2020 občané Ostravy zaplatili na vodném a stočném nějakou 1 492 000 000 korun. Suez tady vlastní 51%, to znamená polovička, přibližně polovička, samozřejmě tam potom při vyplacení dividend je nějaké zdanění, ale víceméně teda ta polovička zisku odtéká do Francie, Suezu. Takže se můžeme bavit o částce nějaké 750 000 000, nějakých 700-750 000 000 korun nám odteklo pryč a to jsou peníze, které podle mě mohly a měly být využity u nás zpět do vodohospodářství, ať už se to týká zadržování vody v krajině třeba. No, to je dneska důležité téma, pro mě to je hodně důležité. A co se týče té debaty, tak tam jsem vlastně vytáhl tato čísla. Pan Macura reagoval na tohle s argumentem, že v současné době jsme na tom velmi dobře. Máme nízké vodné a stočné a to je z důvodu toho, že samozřejmě v té infrastruktuře tam jsou nějaké relativně často vysoké ztráty vody. A pokud se o tu infrastrukturu staráte dobře, tak ty ztráty samozřejmě snížíte. A oni se teda snížili z nějakých 40% na 10%, což je výborné, ale samozřejmě člověk, který se tím trošku zabývá, já jsem samozřejmě laik, ale díky vám a i dalším zdrojům, které jsem si nějak schopen dohledat, tak vím, že ta infrastruktura patří městu. Do té infrastruktury investovalo opět město, my jsme do toho investovali a ty zásluhy, které tedy připisuje tomu současnému stavu, kdy podílníkem na ziscích je Suez, tak ono to tak není. Ty zásluhy má zase opět v podstatě město, které investovalo do toho, do té infrastruktury. A díky tomu jsme, tuším, kolem nějaké té ztrátovosti 10%. Takže to byl takový ten hlavní argument. A potom další věc, která tam zazněla, tak vlastně já jsem vycházel, protože zaprvé za mě je potřeba nejprve, nebo dvě věci, neprodloužit smlouvu se Suezem a dále potom ideálně odkoupit akcie, ať maximum zisku zůstává u nás a můžeme je investovat tak, jak potřebujeme. A náš nějaký odhad byl, že se můžeme dostat s odkupem akcií
Na tu dolní mez, to jsem tam zapomněl říct, že v podstatě bavili jsme se o nějakém rozmezí 400 až 200 milionů, tak ta dolní mez je těch 200 milionů. On na to reagoval s tím, že podíl majetek Suezu je v tom našem vodním hospodářství ohodnocen na 1,2 miliardy a že těch 200 milionů je nereálných. A to jsem se potom vás chtěl doptat vlastně, jak to skutečně je tady s tímto. Tak se můžeme dobrat těm 200 milionům, které jsou teda z našeho reálné a v podstatě to potvrdil i pan Harvanek, tuším, který stál vedle mě. Doufám, že jsem pozorně poslouchal. Vy jste říkal, že občané zaplatili nějakých 1,5 miliardy. Ano. Oni zaplatili víc, tohle je jenom zisk, který ty jejich platby vygenerovali. Jo? Ten obrat je daleko větší. Myslím, že obrat vodárny Ovaku je nějaká 1,2 miliardy ročně. V podstatě Ostrava je jediný subjekt, který financuje dle našich informací, které jsme si zjišťovali, na které jsme se ptali dokonce i zastupitelů. A v podstatě jsme se ptali, myslím, i Ovaku, že to tam posílal někdo jako spotřebitel, že se na to ptal. Tak infrastrukturu, která je provozovaná, která generuje ty zisky, tak tu vlastní Ostrava a od Ostrava do ní investuje. Vy jste se ptal na to ocenění. Bavili jsme se v podstatě vždycky o dvou variantách toho ocenění toho, za kolik je to tak reálné koupit. Jo. Jedna varianta je, která jej odvodím úplně natvrdo ze situace, kdy se odkupovalo od koncernu Veolia vodárna Plzeň. Tam se odkupovalo, řeknu, prosím vás, ne 100%, nějakých 98, ale ať se to dobře počítá, řekneme 100% vodárny, provozní vodárny, kterou vlastnil koncern. A město je to odkupovalo za nějakých 700 milionů. Žádná 1,2 miliardy, žádný 1,4 miliardy, jo, jak jsem zaregistroval v některých diskuzích takových těch lidí, kteří se snaží lidem nahnat strach. Ježišmarja, kde vememe 1,4 miliardy, 1,2 miliardy. 100% za 700 milionů. Ta vodárna v Plzni má obrat, jestli se nepletu, 1,4 miliardy ročně. Vodárna v Ostravě 1,2 miliardy ročně. To znamená, řeknu, jsou srovnatelné z hlediska množství generování. Jo, je to ta vodárna v Plzni je krajská, tady tato je městská, ale tady je 290 tisíc lidí, kteří jsou na to napojení. Řádově, dejme tomu 300 tisíc lidí, takže je to taky velká vodárna. Ten obrat je v podstatě ukazuje o tom, že to množství té vody se tam protočí stejně. To znamená, je logické, že za 50% je reálné, že za 50% by to šlo zrealizovat tak, jak to šlo zrealizovat v té Plzni. A když si vezmete 50%, tak jsme na 350 milionech. To je v situaci, kdy odkupuju tu vodárnu v době, kdy ten koncern má funkční smlouvu, kdy si může ocenění stanovit podle výnosových metod, kdy generuje nějakých 80 až 100 milionů korun ročně. Ale v okamžiku, kdy se dostáváme k roku, čím blíž jsme k roku 25, to je konec kontraktu ohledně provozování, tím klesá hodnota toho kontraktu, protože přecházíme z výnosového ocenění na majetkové ocenění, protože je jasné, že ten Ovak v okamžiku, kdy nemá provozní kontrakt, tak nemá žádný výnosový podnikání, když neřeknu, že tam mají pronajaté nějaké antény a tak dále, ale není schopen uživit ani ty zaměstnance na to, že by generoval zisk. A v tu chvíli se dostáváme do ocenění už ne going koncernu, ale funkční, jako v nějakých celků jednotlivých aktiv, které se pak počítají buď likvidační hodnotou, nebo když se budeme bavit o korektním nějakém ocenění, tak nějaké ocenění zůstatkové hodnoty aktiv, nebo dejme tomu nějaký bonus. A v tu chvíli se blížíme prostě opravdu úplně jiným částkám, než o miliardě se nikomu nezdát ani nebude. Jo. Nebo tak, že to jde domluvit, aby se to kupovalo za rozumné ceny a ne za miliardy, je dobrý příklad Schumperk, který, prosím vás, ze 100% vlastnil
stejný koncern, který vlastní těch 50% v Ostravě. A já teď nevím, 2 roky dozadu se tam starostové domluvili, že si to prostě koupí. Koncern říkal, nebudu prodávat. Končil kontrakt. No a starostové se zachovali jako chlapi, kteří prostě pracují pro občany a chcou vyjednat co nejlepší podmínky. Tak řekli, dobře, tak nechcete prodat, je nás to mrzí, nedá se nic dělat, tak uděláme nové koncesní řízení. A v novém koncesním řízení, ku podivu, Suez nevyhrál. A v okamžiku, kdy zjistil, že nevyhrál a že by mu zůstala prostě jako slupka, která je v podstatě nefunkční, zaměstnanci nezůstanou nezaměstnaní, nepůjdou na pracáky, lidi rádi přejdou do jinému provozovateli, protože dostanou výplatu, tak ten koncern se s ním potom domluvil na slušné ceně za prodej a myslím si, že jsou vlastně spokojení všichni. My jsme k tomu zveřejňovali článek, který vydal ředitel té nové městské vodárny, nebo té stejné vodárny, ale odkoupené od toho Suezu. A zjistíte, že spoustu těch věcí, které já říkám, tak tam já je říkám 20 let, tak je tam on říká teďka jako aktuálně po tom, co to převzali. Jo. Takže já si myslím, že když ta cesta, prosím vás, šla prošlapat v Šumperku, v Plzni, a myslím, že ještě v Rychnově na Kněžnou se částečně něco přebíral, Sokolov se přebíral, už se to spouští, ta lavina pomaličku, ta hra se trhá, jako, že to nejde, když si říkali všichni, to nejde, jde to. Šlo to ve Francii, šlo to v Německu a jde to už pomalu i u nás. Je to otázka samozřejmě vás, případně vás občanů, teď v tuto chvíli i vás jako občana, protože ty politici, kteří pracují pro ty, jako, ať už přímo nebo skrytě, nebo prostě tak nějak rafinovaně, tak oni samozřejmě spolehají na to, že lidi tomu nerozumí a že tomu nevěnují pozornost. A v okamžiku, kdy se začnou lidé o to zajímat, tak jim se zúžuje prostor pro ty manipulace, pro ty falešné hlášky a tak dále. Jo. Takže tady vysvětlení toho, té logiky, vy jste tam použil, myslím, 200 milionů, myslím, že pan Harvánek říkal něco, 300, 400, teď nevím přesně, a to, v podstatě ta logika odpovídá tomu, co jsem říkal teďka já. Jo. Je to samozřejmě dané, ta hodnota toho je daná tím délkou toho funkčnosti toho kontraktu. Kdyby byl na 20 let, tak se bavíme o 1 400 000, jo. Ale, anebo 1 200 000 třeba, ale ona není. On je roku 20, máme rok 22, to znamená 23, 24, 25. To jsou 3 roky. A každým dnem hodnota toho vaku vlastně klesá. Je samozřejmě nesmysl budovat nový vak, když tady máme. Nakonec konců ten vak tady existoval, prosím vás, předtím, než přišel Suez. Jako, jo, to pozor, na to upozorňuji. Všichni říkají, oni tady přišli. Tady nepřišlo 30 000 Francouzů jako vodárenských odborníků. Oni zaměstnali naše odborníky. Ty vodárny neřídí politici. To řídí vodaři, vodohospodáři. Lidi, kteří rozumí tomu vodárenství, to není nějaké šílené know-how, které my někde prostě jako v hlavách nemáme. To jsou vysokoškolsky vzdělaní lidi, kteří tomu rozumí. Jo. Takže já si myslím, že to odpovídá i té logice, nebo vlastně teď, jak jste se mi ptal na to, jak je to s tím oceněním a jak to vidím já, tak můj názor je na to ten, co jsem vám teďka řekl. Vodu si umíme prodávat sami. Nepotřebujeme k tomu ani koncerny, ani oligarchy, ani žádnou nějakou mafii, která tady se někdy na některých těch vodárnách bydlí na Seychelech a chce prodávat tady vodu. Jako máme nějakých 3600 provozovatelů vodovodu a kanalizací v České republice. Jsme se úplně jako zbláznili, že jsme to takhle nechali rozděl a panuji. Teď mě zajímá váš názor na úlohu toho zastupitelstva. Jo. Já si myslím, že je důležitá osvěta, že tohle téma, ačkoliv tak jako závažné, palčivé, tak třeba ve vzorku mých známých, tak řekněme, že když jsem tohle téma otevřel, tak o něm ví nějakých 15-20% lidí, jo, asi. A to není moc zatím, takže je potřeba tuhle problematiku prostě o ní mluvit kdykoliv to jde, kdekoliv, dělat nějakou základní osvětu a potom teprve, když bude tlak a chuť ze strany občanů, tak bude dostatečný tlak na to zastupitelstvo, tam v tom zastupitelstvu, tam je to jako vlastně obdobně. Já si myslím, že
Je tam část lidí, kteří za to lobují, za prodloužení smlouvy, je tam část lidí, kteří vůbec nemají představu, co se děje, a je tam nějaká část, které to je vlastně jedno. Jakoby. Kdybyste byl teď v tuto chvíli primátor a měl Arabellin prsten, tak byste řešil co, nebo jakou formou byste postupoval a kam byste, hlavně, nebo cíl, jo, aby jsme srozumitelně rozuměli tomu, co chcete, co byste dosáhli a jak byste to dosáhli. Tak neprodloužit smlouvu se Suezem, a nepustit si žádného takového dalšího hráče tady, nikdy, a tlačit na odkup veškerých akcí od Suezu. A potom získané finance pustit zpět jen do vodního hospodářství. A ještě jedna důležitá věc, že to jsme se už spolu bavili, jsou dotace. Tím, že vlastně máme vodní hospodářství v rukou soukromé společnosti, tak nejsme jednoduše oprávnění žádat o evropské dotace. A to jsou obrovské částky. V podstatě, kdyby jsme tuhle možnost měli, tak veškeré nebo obrovská část investic na zlepšování infrastruktury, na opravy infrastruktury, tak by mohly jít z dotací. A to na to teďka prostě jednoduše nejsme si schopni šáhnout. A to je potřeba změnit. Jo. To znamená neprodlužovat smlouvu, zajistit pokud možno 90% nebo i kdyby to šlo, tak klidně 100% podíl města v té vodárně. A samozřejmě v okamžiku, kdy se stáváme majoritní a rozhodujeme o peněžních tocích, tak si žádá do dotace. Ano. Jo, no já jsem si všiml, že vy v rámci volební kampaně šíříte i tu petici Voda je život. Ano, ano. A v podstatě to si myslím, že pomáháte té osvětě, protože samozřejmě těch 10 principů, které jsou tam dané, a já řeknu ty 3 základní ústavní právo, do ústavy, upravit ústavu a dát právo občanů do ústavy na vodu, aby se s tím prostě nepřestalo kšeftovat. Druhá věc, zacyklit peníze lidí, které se vyberou prostě v odvětví, v tom vodárenství není důvod, aby jsme prostě posílali peníze do ciziny, když nám chybí na investice, to je přece nesmysl v okamžiku, kdy vím, že mi čekají investice, jak se přece nebudu vyplácet zisky, to tady je prostě ad absurdum. No a poslední věc je, prosím vás, i odpovědnost těch politiků za to, co dělají. To znamená vyšetřit to, jak se ty vodárny dostaly do rukou, za jakých podmínek, jestli to bylo legitimní, jestli někdo neporušil povinnost při správě cizího majetku, jestli nedošlo k nějakým podvodům. Já si myslím, že v České republice spravedlnost ne, že pokulhává, ale v podstatě neexistuje poslední dobou. Je to čím dál tím cítit a politici leckdy hodně na tohleto spolíhají. To znamená, to je to, proč jsem jako chtěl poděkovat nejenom za rozhovor, ale i za to, že vlastně vy jste se stal jeden z těch, který tu osvětu vlastně nějakou formou pomáhá šířit. To můžete udělat každý, kdo chce, podívejte se na obsah té petice. Já vám tady dolů potom dám odkaz. Je to cesta, jak vytvořit veřejně tlak ze sporu. My chceme dát dohromady 100 000 podpisů. Když dáme 200 000 podpisů, tak věřte tomu, že těm politikům se budou podlamovat nohy, protože ať máte představu, TOP 09 má, myslím, 1400 členů. Jo. A my máme pod petici podepsaných 54 tisíc. Jo, to znamená v okamžiku, kdy mi je známo, že politické strany dohromady jsou někde kolem čísla 100 tisíc, tak dejme dohromady 200 tisíc lidí a já myslím, že tím veřejným tlakem, tím tlakem té veřejnosti tohle to prostě prosadíme tu nápravu. Děkuju. Děkuju taky. Naschle. Naschledanou.